Druhé najväčšie mesto v Českej republike Brno opäť ožije veľtrhmi cestovného ruchu Go a Region Tour. Budú v čase od 17. do 20. januára, kým Go je zameraný na výletovú turistiku, Region Tour je hlavnou prezentačnou platformou cestovného ruchu v regiónu Českej republiky. Potenciální návštěvníky veletrhu Go a Region Tour bych nejdříve nasměroval na webové stránky veletrhu a stejně taky novou aplikaci, kterou jsme spustili, kde naleznou kompletní doporovný program. Doporučím, ať si ho pročtou a najdou si opravdu přesně to, co je zajímá. Okrem jiných regionů Slovenska bude mít v Brně svůj stánok a Bratislavský samosprávný kraj. Počas 4 dní tam môžu návštevníci spoznávať a vychutnávať lokálne špeciality Bratislavy, Malý Karpát, Záhoria a Podunajska. Až na jeden kraj sa budú prezentovať na Veletrhu Region Tour všechny slovenské kraje. Sme za to rádi, pretože opravdu Slovensko má co nabídnout, český turista má o Slovensko, o slovenské regióny zájem. Špeciálnu expozíciu bude mať v spoločnom stánku Brno a Južná Morava. Práve Morava je pre Slovensko akousi spádovou oblasťou. Jej obyvatelia cestujú na Slovensko viackrát do roka a podobne ako Slováci tam, aj oni u nás hľadajú nové lokality, atrakcie a produkty. Velmi významným tématem cestovního ruchu Jižní Moravy je cykloturistika. Když si vezmeme cykloturistiku z jiného úhlu, zaměřili jsme se například také na budování single trailů, což jsou vlastně jednosměrné cesty přírodním terénem. Obsahově jsme se rozhodli, že nebudeme stále dokola promovat a komunikovat to stejné, čili Vila Tugendhat, památka UNESCO, nejnavštěvovanější památka města Brna nebo hrad Špilberg a podobně, které samozřejmě stále jsou, existují a těší se velké oblibě. Ale že upozorníme i na zajímavá místa ve městě Brně, o kterých se tolik neví, kde se komunikuje věda, nebo kde se vytváří věda. Okrem odborných přednášek obohatí sprievodný program Festival krajových špecialit. Na Střední Asii se zameria prehliadka dokumentárních cestopisů Go Camera. Můžeme vás pozvat do exotické středoasijské jurty, můžete ochutnat zajímavou kuchyni Střední Asie. Výstavy určitě mezi nimi vyčnívá Dina Štěrbová, legenda československého horolezectví a její legendární výstupy. Oslavíme, doufám, 14. února sté narozeniny Miroslava Zikmunda, takže velká výstava legendy Hanzelka Zikmund. Brněnské turistické veletrhy chcú upozorniť na to, že cestovanie je o všedných maličkostiach. Na špeciálnej stránke možno nahrať svoje fotky z ciest a súťažiť o mnohé z toho, čo veletrhy ponúkajú. Cílem této kampaně je upozornit, že lidé mohou cestovat po Česku jako Region Tour anebo do zahraničí, což je smysl veletrhu Go. A je vlastně jedno, kam pojedou, protože to vždycky je o těch vzácných maličkostech, které tvoří naprosto všední momenty. Z Bratislavy, Miriam Šuška.